Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Let's Build a máme pro vás dobrou zprávu. Podařilo se nám zprovoznit server, podařilo se mi přijít, čím to bylo, že jsme se nemohli připojit. Bylo to tím, že jsem měl zapnutou bránu Firewall, ale vůbec mě to nenapadlo, protože jsme s tím i dřív hráli a všechno to bylo v pohodě, ničemu to nevadilo a prostě se někdo zkusil vypnout a Zekir se najednou připojil, že ano? No. Čili už aspoň máme poučení do budoucna, vypínat Firewall. Jinak, jak vidíte, tak Zekir byl tak hodný a už dodělal tu cestu, jak to minule spadlo a neuložilo se to, takže mu tím toho moc děkuju. Ne, zač, to byla rychlouka. A jo. Jo, zapíšem dejničku. Radši. Tak jo. Jak dneska máme sobotu 21. února, 1:30 odpoledne, já pouštím stopky a asi můžeme začít, co ty na to. Jak říkal jsem... Já jsem to ještě chvilku se Zekirem chatoval a já jsem mu popsal, jak bych si tu cestu asi představoval. Co si o tom mým nápadu myslíš? Já si myslím, že to bude dobré. Jo. Jinak jaké sklo, hrubé, tenké. Můžeme vyzkoušet, já si vezmu bloky a to tenký a můžeme vyzkoušet. A ten sandstone asi slabý, či? Sandstone, no. Počkej, jak já to vyzkouším schválně. Ten sandstone, já bych sem... Já jsem teď ještě představu, že bychom tady do té prostřední řádky, tady takhle, dali redstone lampy třeba každých 5-6 bloků a ty by svítily, když by byla noc. A je to bylo i osvětlený. Takže já nevím, počkej, jak by to tam seděla ta lampa, jak by to vypadalo, tady na tom. Asi myslím, že to ani nevadí, když tak se může to urobit. Jo, a na tom třeba může být také redstone. Dobře, také se urobí po celé dlouhé, si myslím. Jo jo. Tady na to jde, tady na to nejde, na to nevadí. Jo, to půjde, tak jo. Nebo to bylo... Páčky. Počkat, vyzkouším něco. Teraz mi něco napadlo. Okay. Schody. Je. Tu. No, dobrý. To bude vypadat. Zdravské, co to? Slabý míš. No, to se to nedá. Ale kevže se to takto. Jo, to vypadá dobře. A to sklo? Potom na konci se to zatvorilo. Jo, jo, potom to... A to by se to dalo ještě tak. Která varianta. Možná tady ta nalevo a s tím, že bysme ještě... Počkej, kde to je? Nebo že se tam dají schody? Ne, počkej. Nejka napadlo takhle, že to ještě bylo. Že to byl takový sestup, co myslíš? No, alebo. Tak. No. No, tak to vyzerá dobré. Jo, tak. Ajka, ještě to sklo, co myslíš? Bloky nebo tenký? To nevím. Jo. Já nevím teďka s tím skonsem. S tím skonsem teďka trošku mimo. Já skoro vždy dám na domy tenké. Jo. Ale tak to nevím. Pak to zkusíme s tím tenkým. Tak uvidíme, když tak to prerobím. Já jsem tě toto navědol. Tak jo. Já už tak tady na začátek a budu pokládat to sklo. Tak já to asi zničím tady z toho lampy. Co to asi vycházet nebude? Vidíš. Tak. Počkej, jak to tady bude? Tady ty skoje to mě nikdy nešlo. 2, 2, jasně, už vím jak na to. Asi je to to, ne? Oboje budou vysoké. Ne? Je vysoké, ale se prostě potom dalo jezdit a ještě se tam vešly ty lampy, tak. Tak to dáme 3 vysoké? Já nevím, já bych se... To tady vychází totiž. Mě tady ty schody nikdy nešly, potom na rovný to bude už v pohodě, ale... Schody to se měl vždycky problém to odhadnout, jak to bude. Tak ty vyzkoušej... 3 dávat do výšky a já 2. OK. Čeká to ne, to uvidíme. Ne, jinak tu se ty boky dají lehko pokládat, nemusíš si to dát pomocnou. To přijde, že tu...
pozri. No. Víš, tak je to to odbrané, když koukneš jako keby na tento tubok, jako je, ale trošku tak pod ty kolenice, tak tady máme taková malá dírka, na kterou se dá položit. Jo, vidíš, jak on to přišel. On se minule dělal pomocí těch pomocných boků. Já ti to takhle odskrinujem. OK. Tak, hop. Tak jo. Ich bin... Ne. Ze zadu. Ze zadu. Tak já to tu mám nějako. A teraz to... Toto začnem. Já už taky za chvilku budu nahoře, takže to bude dobrý. Uvidím, jako to tam vyjde. Tak, teraz to si tam pomocný, hop. Máš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, na desátým to je teďka, tady to se postavil předtím. To je 10. No libo, toto je to, treba vyriešiť, že to bude 3 alebo 2, tak je to tu nejako potiahnem, len tak. Kudne si chceš. A uvidíme, ako to vyjde. Jo. To by muselo byť nejako asi takto. Počkej, nekoukám. Nebo neviem. Jo, takhle to je dobrý. Dobře ty. Tak to dáme dva, oba to zvýšíme. Asi... Počkať. Teraz to bude... Počkať, toto je teraz... Sram asi normálne boky. Hej, tak... No, tam asi budou lepší ty normální. Počkej. No asi... Takže tři. Jo. Asi. Asi jo. Tak no, počkej, já tam zkusím projet schválně. To je tak, levá to je, kolej. To je nízko. No, počkej, jak já to zkusím? Jedu? Jako vejde se sem člověk. Tak jo, dáme to jednou vyše. Jak to vyzerá lepšie. Takže... No pols, co tam má za mě jde. What? Chci s tím pomoct s tím sklem? Já to... Upožím... Tak hej. Takto, takto... Akurát se na to trafiť. Zatím mi to jde. Jo, jsi dobrý. Já už jsem tady měl misklikl, že už to ani nespočítám. Ne. Jeden. Nein. Schweine. Tak teraz to je 3. Teraz to myslím, že to je lepšie, keď to je 3. Vyskúšame. A sadni si do toho. Nechce sadnúť, dobre. Poď. Ja, sorry. Ty si tu šťuchnul zase. Smol. Bolo tiež asi nejaký lak, ja som ťa furt videl nahoře a pak sa najednou zmizel dolu. No choď. Nie, ja som bugnutý vo vozíku bednu. Dobre. Ja ťa idem normálne. Už aj ja. Na ten som videl iba tú stranu vozíku. Vidíš, že budem zatiaľ pokladať. Vládce mi to laglo. Jo, ale ten to videl. Tři si tady položil nahoře. Počkaj, ja pošlem toto. Môžeš to posíľaš. Co je vôbec vo vnitre, ak to tam nepamatujú. Nič. Je tam niečo, počkaj, ja to zastrelím. Ne, čekej, já to aj chytnu, já to chytnu. Nějaký sandstone, pressure to. Plate a... Já jsem ho tam položil. Nechtěc. Ale já tady to ještě vyhodil. A sandstone, smooth sandstone.
Ne, mordky, jo. Co se tady zase vyhodil, jo, luk. Ještě tady někdo něco vyhodil. Časně. Tak. Si myslím, že když toto stihneme aspoň trošku, no tak to bude dobré. To jo, tady to bude ještě práce, možná ještě na příští video. No, budu se trafit na ty. Tak je, what, lak? No, zase. A jako čeho, hry nebo serveru? Server není mi pořiď blok. Nein. Aha, ty se odpojil, slyšíš, ne? Hej, hej. Já jsem se, jo. A vždy. A totiž vidím jenom s jednou čárkou. Teďka aktuálně. Dobré už. Tak na každé straně už je jeden řádek schovat, tak teďka pokládám druhý. To skoro půjde rychle, horší bude potom udělat ta střecha zase. Mhm, já už jen tu tvoju stranu dohora. Tak. No, dobra. Tak, a teraz to je tam jako? Teraz ty schody budem dávat. Aha, ještě toto. Jak to bude... tam jde? Pohoda. Jo. Jak to ta parkour mapa, co jsem ti posílal, koukal jsi na ní? Ještě nie. To ani pej, má to dvě části, ta první je docela jednoduchá, ale ta druhá, to je teda, tam si chvilku dáme. Mhm. Není to ani tak těžký, jako ono to je velký, má tam přijde takový kopule a tam právě skáčeš nahoru, jsi na dně pod vodou a musíš se dostat až nahoru. A skáčeš tam po všem možným, po kaktusech, po ledách. Ne, to prdele. Tak jo, tak jedna strana z kávy už je hotová, tak já jdu na tu druhou. Mhm, já to zatím urobím to. No, ne. Misklik. Já je tam nejde použít, dobrý už jedna. Tak. Oh. Něco jsem blbo použil. Já to zdám den. By tam bylo jeden ten zaspamovaný chat. No, tak jako v konzoli to je uložený ten chat. Takže jako... Hodně mi to neposílej. OK, tak už něco udělám, až dotočíme. Já to hlásím. To ti nepomůže, ti to přijde, až se přihlásí zase. Se zablokujem. Jako tam... No, nebudeme hovorit. Tak. Nejpoutější, či jak se volalo. Druhá řada skal je hotová, teďka jdu na tu cestu dolů, to bude ještě sranda. Ty, ale vypadá to zajímavě, ty skla. Nebyla špatná volba použít ty tanky. Zeky zase něco vymyslel. No, to jo. Tak. Hop. No. Tak jo. Počkej, jak to máme řešení tam na té jedné straně a celý kaotři úplně, aby jsem to nepoplet, ty sko. Ty jo, dobře, ty jdeš jak drak. Já, dá si zupa. Tři, to je na každém, OK, to jsem potřeba vědět. Každým bloku tři. Tak. Tři, jedna, dva, tři. O, teraz tu na to tu dávať. A dobré, to bude. Počkaj, já to... Hele, tu na zad... Asi to budem... Teraz potřebujem poradit, jak to bude. Počkej, hned tam jdu. Hned jsem tam, už letím. Ok. Tak co pak máme za problém? Pozri, no. Ako to dáme takto s dírkami, alebo to zaplním. Mm. Ještě jednou mi to prostě ukáž s těma dírama. No.
možná díry bych nechal. Mm-hmm. Když to, že už máme ty díry tady po těch stranách, tak si myslím, že to bude dobrý, že se tam bude takhle opakovat. Ok. Já jdu pokračovat v tom skvěle. No to budeme robit takto. Tak. A tu na začátku, to je taková velká díra, tak to asi dám toto. Mhm. A tu bych dal asi toto. Zkusil nějak pořešit. A to, tak to. To bude. Dobře to, dost dobře to vyzerá. S těmi dírkami tam. Ty vole. Tak, no taky, tak to. Taky zase něco vymyslel. Víš to, tvoje ze zadu, viď? A bylo to dobré, aspoň raz. To jo. Za něj pamatuju, jak ti to vlastně napadlo. Ty jsi něco povedal také a já jsem potom začal. Já jsem si myslel, že to video. To už je konec. Já jsem na konci. Taky je to přijde nějaký krátký, když jsme to minule stavili, to mě přišlo, je to nějaký delší a teďka. Cigáni rozkraduj. No, to co dá. Jako posledně, ještě to spadlo. Toto zmizelo hodně. No. Já za to nemůžem. Však ne, však já ti. To cigáni. Počkej, jak to je, to ne? Děvať. Ne. Dva. No. Je to naproti tomu. Počkat, to nějak nevychází. A to musí jít od zhora. Jedno, dvě, tři. Počkej, prosím tě chvilku. Máro? Máro? Můžeme to uzavřít? Dobrý, jak jo, jsem zpátky. Mhm. Ne. Momentík jenom. Teď jsem zpátky. Jasné. S chvíli budem tam. A kdo jsem zpátky? To ne, uh-huh. to tam píšeš. Co to je? Jaký gore je iluminát, prosím tě, já ti mám takový iluminát, že si budeš žít. Co jste ještě psal? No to nechci. Jokéčko sakra, jo tady. Ne. Miskuj. Jsi rád takhle? Ne. Možná. Možná, ty jsi najfake, možná. To jsi myslel, že udělá, jsi myslel, že tě kichnu nebo co? To je tak možná. Ne, nestojí na městě, já se bojím. You are banned from the server. Ty rozložíš. Tato osoba s vámi jezdila, jako to tam je, to je jedno. Ale je takhle samozřejmě, dva. Kdo se zase ujeva? Co je? Kde seš, počkej. Ne, už jsem na konci. Ne, je to až také dlouhé. To vidím, jak seš na konci. Ale dobře to vypadá, dobře ty. Nadzemné metro.
No načítaj sa už. Prdele. Dobre to vyzerá. Jo. Tam je červená čiapočka, či žltá. Dobre, dobrý. Ne. Rozchody. To budem iba držať. Sice pár ich položím, bobo, ale to je jedno. Ale nevadí. To sú přijatelné ztráty. Lebo ja to sem tam... A budem kujkať? Nie, to je ešte horšie. Nie, jednu som ich nechal. Tak, teraz sa vrátim a poničím to. Spúr ty o mne co ničil, prosím ťa. No, teď to vychází, panečku. Mám to, mám tu položit jentičky jako na tom skyboku? Ne. By jsi byl naštvaný? No, to teda. By jsi rychle stopal servera. Jo, a i hovor, aby jsi neslyšel to, co by to mě vypadlo. Protože to by nebylo pěkný. To zase nechám. To preskočím, tak. Nic nepřeskakuj, hezky poctivě. No dobré, já to dokončím. Tak, mám skoro hotový. Tak já si úplně co zase vyvádíš. Nič. Ej, nechtěl s tím ty jedničky, já ti vidím. Mám aj páčku, chceš? Aha. Bo, ne, prečo, aha. Stačí quick. Tak já jdu na ty sleby. Počkej, čas. Teď jsem to ztratil, Twitch. Počkej. Ježišmar, se tam zase mě vymýšlíš, to zbo... Co to zase bude? Ne, doprdele, mě je tě ono. Něčom tu. Tak, co by máme až do konce, jdu ti pomoct s těma schodama, co tam zase je. Oh my god, co tam zase kope. Kopeš postranní vchod do našeho baráčku, nebo co? Ještě jsem měl jsem robil rituál. Tutoriál. Tak jsem se jednou hod přeřek, no. To zase děláš vědu. Ano. Já jsem vědec. Aha. Ne. Big vědec. Motherfucker. Je zničit to nič? No tak zabere jednu lineu, aspoň to nemusím odkopávat. Děkujem TNT. Užitočná to věc. No to natáčím. Ha. Já tě sleduju, furt tě sleduju. Vy. Ještě jedna ti tam chybí, je. Jedna, ještě tam máš kvíru. Kam jste kudel? Napravo máš kvíru. No už tam nevím. Zase je lag. A žádný lag, bouchlo to. Mori. Nebo se, já ti to natáčím. Ach jo, taky jsem zase odpojil. A už je tady. The kill. Boom. Víš, mám zase spadnul Skype. A slyšíš? Já se ty povídám sám se sebou. Já tě neslyším. Já jsem panenka. Prosím tě. Zase spadlo, prosím tě. Já se tady povídám sám se sebou akorát. Autista. Ne, tady. No, jen to hezky zaházej. No, výborně, vidíš, jak ti to jde. Mhm, to tu nechám. A dám tam toto. Mhm. Jo, jsem si to... Jak si věříš, že ti to tady dlouho vydrží? Ne. Ty jsi debil. Bum. Bum. Tak. Takže si to pěkně zahádzeš. Jakou velkou díru to tam neutěhal, čekal jsem větší. Tu máš větší. Aj ne, ty jsi majit. A já to tady nechci mít rozgrifovaný. Ty jsi začal. Pojď mi pomoct s tou upratat. Než přijde máma. OK. Sticha. Nebo ti rozbil hubu.
Aj, prosím tě, nemasteruj. Ne? Jedno TNTčko ti tam zůstalo. Mury. Aha. Nemůžu tě hitnout. A víš proč? Obojovák. Ne, mám vypnutý PvPčko. Ne! Svíňo. Tak mi to tě dobře dostalo. Au. Ale trochu tě budem vždy. Co? Nic. Spadni. Jsem tam. Hej! No počkej. Pojď. Pojď. Konečně. Je to tělám zůstalo. Co? Můžeš to zahádzat. Co to ten téčko, to mě nezaujímá. Počkej, asi vyfotím souřadnice, abych věděl, co je. A ty jsi už to dokončil? Dobré. Já už jsem to tam dokončil, mezi tím, co jsi tam hrál zase s TNTčkama. Já jíka jsem nějaký lagy, 15 FPS. Dobrý, už to jde normálně. Já jsem taky. Tak, já jíka tě budu sledovat, jak makáš. Svině. No budeš mu pozorovat. Pojď makat, aha, ty to nevíš takhle. Tak. Potom pozrím na video, jak tam padáš. More. Ježišmarja. Čekaj, co tady bylo? Je tady byla akácie. Chicken. Já dělám chicken. To je zase normální, prosím tě. Já jdu pokárat taky. Sandstone. Sandstone. Ačka, to má být jak jo, takhle už jsem na to přišel, pohoda. Ale... Nehraj si prosím tě. Já se nehrajem. To je tvrdá realita. To pak zase ti to spadlo. Teďka mám výhodu já, že tady mám já konzoli. Zekirovi časy vlády skončily. Počkat, tady mi to... Jsi začal hovoril? Počkej. Ne. Ty jsi se taky naučil pár příkazů. A já tu mám teraz taky v hlavě dobrý. Co, stopnu server? To môžem. Choď preč, že môžem použiť blok. Dík múry. Tak. Ešte nevychází. Počkej. Pomeno stop. Tak to můžeš klidně, že on by se to aspoň uložil tady při tom, to není jako, když to spadlo. Jsem věděl, že to nestopneš. Ale potom omeno save? Ne, ono save on. Nefunguje? Jak to? Protože to není tady na ten typ serveru, víš co? To není na bucket, to je na ten... přes javu. Lamácky. Tak já jsem to mal mojice zjavu, tam jsem si to dával. Aspoň jsem to nemusel říct, dávat stop server. Ty jsi to dával. Njau. Jsem měl lika lak. Jsem ti zalagoval.
Ty jsi mě zvládnul, prosím tě, jak to tady teďka máš? No, no už jdeme. Ně, ně, moje. Hm. Ale kapoť už ještě tady to, Einsteine. No máš, jo, takhle. Počkej. Tam bude Einsteine na... Schweine. Scheiße, tu lek. Ne, bobo boki, idu. To budem dělat pěkně. A už svoji stranu mám. Ale něco zničil, jsem tě viděl. Zase ti to chyba. A já už ti zmizou. Nemáš to ne? Nemáš to toho světové. Já ne tě lak. Dobré, staň. No, tak nemáš to osvět, nemáš to osvět, ne, osvětlené, ti to mizne jako semínka. Do punktu tam. No jo, tak tičky. Tam máš zakončení potom na tom konci. A já to si tam položil ty tady nemoh, takže ty jsi to zničil sám. Počkej, teraz toto otravné to musím robiť. To si urobím já sám, on to nevě. No a tam to nějak vychází. Vrknu, jak to tam má ukončení na začátku. Zatím napiju. Nekapíruj. Chceš to mít stejný, ne? No, však je to robím. Ne. Tak já už jsem ti tam potom zakončil ty schody. Já potom dělal takový pěkný konec. Po těbe jsem tu musel opravit to. Dvě chyby v schodoch si jich položil zle. 3. Ale není to tam. Ale ne, ty si toto položil zle. 3 schody. Gosh, tou ne. Cestou dole. Už to je zničené. Okay. Tu byl jeden, potom taky tu a potom ještě tu. Takže ticho. Prostě je dokonalé. Chod na bok. Tady dokončím. A ti tady zkusím ještě vymyslet nějaký vchod. Jaký tady budeš tí vchod? Nevím. Tak musíme se tam nějak dostávat. A jak to udělat třeba tady, no. Hop. Znič to. Ne, tam to. Počkej, já vím, jak ji urobíme. Nové žaky? Cigánský. Železo. Hm. Ale všude máme dřevo. Alebo dáme to, ne, nechám to. Tak, tak. Bude noc, to se výborně hodí, můžeme udělat i ty redstoneové lampy. Začíná noc. Jde hlubu. Kamen zde, kamen zde, kamen zase chybí, kamen, kamen. Asi bude s kamenem. Alebo, počkej ještě, co tam bylo dobré, to je jedno. Jak tam budeme dávat ty lampy, na jaký boky? Kickflip. Aha, to tu daj aj. No, vidíš. Počkej, tam nejde použít, no, jsou tam. A jakože jako jich zapalíme ty cíkan, teraz jich tam polož. A tu si zničil schod. Čo, jak já nevidím, no. No prostě ten tady furt někde plete. Ale na ti nesvítí, chlapče. To cíkaní tam mu kradli páčku, pozor. No jak tam dej. Nemůžem to tam položit. Máš po, tam. Dobré. No. A svítí. Ještě jednu sám bych sem dal dolů, ne? Nic si nevšiml? Dobré, tak je to bude muset opravit. Hop. Nic. Ale já jsem tady měl dobře. No, aspoň když pojďme vypražen, tak se nám to otvorí. To je jedno. A jaká se to dával na střechu, co ty na to? Tu se to nehodí, tu dám ten... Tu dám drevený. No ho šajně vidno. Že možná ty...
Že možná ty... No. No. Aha. Díra. No, ale ten si teďka udělal ty tu díru. Já ne, to čekání. Tak další lampa by mohla být třeba tu? No to nejde. Tak se spadnu zombíka. Obtížnost je vypnutá. No ani. Okno command type. Lomeno help for help. You motherfucker. Jsi hovoril každých 5 dní, je? Hm, jsem já. To 5 dní je určitě. On tu je 1, 2, 3, 4, 5. A nedalo bychom to jen po jednom. Toto zničíme, to Goro posral. Hele, mi se vám líbí. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Tak já to budu rozsvěcet. Teď tam pokáže, já to budu rozsvěcet. 1, 2, 3, 4, 5. To budu další. Svítí. Myslím, že to bude vidno ty pačky, ale to se dá ľahko zariadiť, hop. To už tam je vidno, aha. No, tak teďka jsem si dali tam nahoře za tebe. Počkať. Tak. Ne, tam je vidno potom ty pačky. Tak to tam je tam. Ale to ne, to nevadí, že jsou vidět. Tak to. Ale tak, aspoň to bude. Tak se to vyzerá i lepšie. Zničíme. Goro to posral. Goro nic neposral. Goro to naopak pěkně vymyslel. Myslel se ne. Je dobrý nic. 1, 2, 3, 4, 5. Prdele. Tak. Strašu. 1, 2, 3, 4, 5. Ne, se mi to lagol. Nevidím. 1, 2, 3. More. Svítí. Kamen. Zde. Kamen. Zde. Kamen. Zde. Zase chybí. Asi bude s kamenem. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, hop. 1, 2, 3, 4, 5, hop. No vidíš, jaký jsme sehraný tým teďka. Hop. Ty počítáš, já mám dva kampáčky. Jak to bývá přijde hore a rozsvětí to. Ne. Tak. Za chvilku budeme zase na cestě dolů. Ne, počkej teraz. 1, 2, 3, 4, 5, hop. Akorát to vyšlo. Akorát. Ale jo, svítí to pěkně, tyjo, to vypadá dobře, tyjo, ta cesta. Z kydačů vymyslel. Ale na to mám podíl i já. Kdo vymyslel, že tady budou dvěska a střecha ze sandstoneu. No dobré. Máme na tom podíl oba dva, jo? Ať je to férový. Kamen. Je. Ještě musíme nějak vymyslet tady to nástupiště osvítit. Tu vidno pačky, jo, to je jedno. Jedno. Ještě to nástupiště nějak musíme osvítit. To zkusím nějak vymyslet. Uh-huh. No, ty tu nemáš střed, tu robím dvojité. Já to tam pak nepřemýšlel na nějakým středem. Pozor. Já můj lustr. Zafazáš. Ale jde v rohu, já ti to můžu. A šikana jsem v rohu. No, pěkný, pěkný. Já. Já richtik. Já se teďka ještě pohraju tady v rozích. A já se jdem hrať. Jo. Já se chcem hrát s zapálkami. Paráda. Vůbec se zapaliváčem. Svítí. Počkej, hop. Takže takto? Mhm.
pěkný, pěkný. Hej, to je dobré, pojď se prověst. Rozsvítilo okay. se to. Pěkně jsem to vymyslel, co? Ne. Ej, ale to vypadá fakt dobře, ta cesta. Mně se líbí. Nevím, jak to by, ale mně se líbí ta cesta. Ej, nevychazuj všude ty luky. Hej, ty šmejde. No počkej. Tak čus. Nazdar. Choď rychlo. Fňu. A ah, paráda, akorát, že jsem buklej. Možná ani se vidím. Ne, mami. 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 Já jsem se tu zasek. Vedle. What the fuck, já jsem si zničil vozík, ale prepadl jsem pod textury. Ježišmarja. Já jsem von z toho, pozri. On je astrešo, to je amatér. A já si jedu. Já mám zlomenou ruku. Počnu zlomenou ruku. Já to vím, to je když jede v Minecraftu, jo, teďka to přestane, sleduj. No, hoď už já nemám. Kde je vozík? Ne, můj vozík. Mě ujel vozík. To zohří, že mě ujel Honzík. Nevím, jak mě to mapa. Aha, už nejsem bugnutý, Já ne? Jsem zase bugnutý. Ne. A to vidím normálně. A máme nahráno 41 minut, no, ukončíme to, nádherně jsme to stihli. Můžeme. Aha, tu je si. Aha. Počkej, já tě chcem dojít tam. Nie! Mi zdrhol vozík. Zase jsem bugnutý. Kde si? Už jdem. Tak se sejdeme před naším baráčkem. Hej už, on jsem bugnutý z toho. Ale prostě. Prdele. Akorát nám to vyšlo, že jí zrovna vychází. Tak já jsem před baráčkem, kde si? Já už jdem. Aha, to jsou teda dvě vozíky, tak tento... To ještě mám zlomenou ruku. Ježiši, co zase jsi vymýšlel? Nič. Kde jsi? Jo, ty jsi už dole, tak pojď. Počkej, já jsem tu zničil kolejnice. Ježišmarja. Všetko opravené. Nič tu nie je. Máš štěstí, máš štěstí. Já jsem byl bugnutý a chci se zničit vazíka nějaký. Je, lagy, dobrý. Kde to tady. My to ukončíme. Tak to ukončíme takhle, abychom viděli. Na to naš... boss. Tak jo, tak to ukončíme. Teda si ty boss, teda jsem já. Hej, mám tady takhle lítá furt nahoru a dolů. Ne. Tak dobrý. Paráda. Tak jo lidi, tak my to pro dnešek ukončíme, doufám, že se nám video líbilo, nádherně jsme to stihli dokončit tu cestu. Vidíte, Kir? Ano. A stihli jsme to, má to jako normální délku našeho let's buildu, 42 minut teďka aktuálně, 43 cvako, čili my se s váma loučíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufáme, že se vám video líbilo a zase někdy, ahoj. Čus.